Takže ahoj, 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 já vás zdravím u našeho dalšího dílu z Minecraftu. A já jsem vlastně od minule se tady skoro nic nezměnilo, protože já jsem to vůbec nehrál. Změnilo se vlastně akorát to, že jsem tady dodělal ty sloupy a udělal jsem si strop a tady jsem vypálil nějaký sklo. Ale jinak fakt nic, protože vlastně nechce se mi hrát až tak moc úplně za kamerou, protože byste mi potom nevěřili, co jsem našel a tak. Našel jsem teda nějaký uhlí, takže v každý peci mám kolem 12, akorát tady mám jenom 8, protože vypaluju to. A 3 železa jsem našel, takže taky dobrý. A v tomto díle bychom se asi šli podívat na prostě někam pryč úplně daleko pryč od baráku. Ten společnost sklope jinam než potřebuji, ale nevadí. A vlastně půjdeme se tady tak trošku porozlídnout po okolí. Takže co bych si měl teda pickaxe a ještě bude stačit, ne? Jo, ale já bych si mohl tady udělat zatím jednoduchou farmu na jídlo nějaký. Sice vím, že mám maso, jo, ale jo, nějaký to maso si taky vzít. Železo tady určitě nechám, že s tím uřít teda fakt nechci. 10 torček si tady nechám. Jo, jak vidíte, prostě nemám to tady ještě ani osvětlený nic. No. Asem třeba. No, takže si zavřu. Ale to sklo mě tady takhle štve. To je jedno. Aspoň vím, že mám prostě větrání, no. Takže tak. A já si teda půjdu tady někam před barák. Abych to ale asi postavil možná, že jenom tady tak u té vody, ne? To by taky nebylo špatný, abych nemusel vyrábět kyblíka. Vlastně dávat to do toho. Tam bych to tady vždycky jenom tak zasadil. Protože tady mám řeku, takže pohoda. Ale když už jsem u toho, tak já jsem teda aspoň mohl i udělat. Já vidíte, ještě nemám ani střechu. To jsem jenom prostě tak jsem se nudil, jak jsem to prostě vypnul nahrávání, takže ještě toto bych takhle někam tam mohl zasadit. Na toto budu potřebovat bloky. Třeba kobl. Protože toto si dám potom postupně kolem baráku. Aby sem nikdo nevlez. A asi jak už jste poznali, tak když to vyroste, tak vlastně on se ten blok zničí. Takže vlastně já to nebudu potom muset kosit rukou a prostě budu to mít jen tak prostě jakože se mi to prostě samo spadne a já to potom jenom pozbírám. Takže to je taky dobrý. A no, já jsem si dal tady takhle přesně. A to je jedno. Zasadím ten sugar a půjdeme se teda tam někam vydat. Sakra. No, jenom abych tady takhle mohl pěkně chodit. Ještě 22 mám zasadit všechny, ale jo. Když už jsem u toho, aspoň zase nebudu muset příště.
Takže jak už jsem říkal, tak my se půjdeme vydat úplně někam do světy, prostě do světa, vůbec nevím kam. Zapsal jsem si už teda souřadnice, protože se mi nechce instalovat, ono to jde zasadit do toho, protože se mi nechce instalovat minimapka, ne, že bych to neměl, ale prostě já jsem na to moc línej, takže jsem si zapsal už souřadnice a tak teda může mít, no. Jdem si barák a půjdeme třeba tam a jdeme ten lesík pěkně, třeba tam něco najdeme, nějakou jeskyni, kejvku nebo něco. Vlastně teďka jsem netočil videa kvůli tomu, že říkal jsem, že ty videa jakože budou obden, nebo každý den, ale železo, za to se omlouvám, ale já jsem opravdu neměl čas, protože jsem něco vyřizoval, takže jakože s rodičma, takže nějak se to občas kousne. A tak musím vydržet. Co se asi generuje, takže sněžnej biom, no. Skvělý teda. A vlastně ty videa, jak už jsem říkal, tak nebyl prostě čas, nebo čas byl, ale spíš nálada nebyla, takže vlastně já přece nebudu točit, když nemám náladu, to bych tam stejně vůbec nic neříkal. Co to kouslo? Teď zás. Ty vole. Oh shit. Počkat, než se naštou trošku čanky. A vlastně to video by stejně žádný nebylo, takže já jsem si vyhodil krumpáč, ježišmarja, se mi líto. Jakože video by bylo, ale vlastně nic tak bych tam neříkal. A víte co? Souřadnice. Kam jsem se napsal? Minus 69. Ok, takže to je tam. A tam. Tak tady někde prostě přede mnou je takový ten můj krásný ostrov. Už ho vidím. Tady je vlastně ten les. Takže my si tam doplavem, protože co to tam je? Aha, já nemám Optifine. To vypadá to epicky. Jak je to takhle rozkoplý, ne? Drsný. A asi se teda budeme kopat rovně dolů, protože tady v okolí takhle nic není. Takže já tady mám někde takovou díru, teda měl bych mít. A nevím kde. Si chvilku počkat, než se naštou čanky. Tyjo. Počkejte, tady je můj barák. No, asi tamhle. Ale já ještě renderuji jedno video, takže takový trošku zabagovanější, takže já toto vlastně můžu vypnout. No a asi teda fakt půjdu dolů, no. Protože co jiného. No víte co, já vás tady tím nebudu zatěžovat a já se vám ozvu, až na něco narazím, nebo až se dokopu na nějakou tu pozici, kde by mohly být i diamanty. Takže zatím ahoj. Takže ahoj, já vás vítám od toho vlastně stopnutí, co jsme to hráli, jak jsem vlastně hledal nějaký ty jeskyně a tak.
A vlastně udělal jsem si tady ironovou pickaxu, sekerku a meč. A to kvůli tomu, že o železo už nebude asi tak jen tak nouze, protože jsem fakt nekopal jsem teda tady, jakože před tím barákem, jak to mám, ale kopal jsem úplně, jakože šel jsem někam úplně pryč a prostě, jak vidíte, mám už 8 diamantů, 58 železa a 54 ironu. A vlastně tady už mám naznačený na armor a tady na diamantovou pickaxe, aby jsme si mohli udělat ten enchanting table. Takže já se na to vrhnu a všechno si to vyrobím teda. Tak. No sakra, teď jsem si vyrobil 2 boty. To je jedno. No, tak teďka zrovna jsem vstával, takže jsem ještě takovej docela dost ospalej. Je to znát asi i na hlase, ale to je jedno, prostě jsem vstál a chtěl jsem mi natáčet. Tak to natočím a že my si teda oblíknem. Tak. Už bychom si konečně taky trošku mohli dovolovat. Sakra, tak. A vlastně od minule se nezměnilo nic na baráku. Akorát, co se tady změnilo. Jo, našel jsem prostě nějaký to uhlí. Nějaký ten víc jsem sklidil. Myslím, že ten kobl nějaký. To asi tak všechno. V pecíku už myslím ani nic nemám. Jo, ještě ten diamond pickaxe. Ty vole. Já jsem ospalý, no to nevadí. To se nějak podá. Koukám, že nám tady zase vyrostl sugar. Já si budu pěkně sklidit. Zombík? Slyším zombíka. Tady ale písek tady nebude. Zombíku, kde jsi? Tady jsi. Tak dobrý, no. Ale železo. Hej, úplně takový profi bambus, ne? Takže já si natěžím ale železo, protože železa není nikdy dost. Všechno spadne. Dobrý. A já už jsem si myslel, že bude nějaký spawner a ono nic. Tak to bych tady byl teda do rána. Takže natěžíme si ještě toto. A potom vám ukážu, teda potom si doposklidíme ty, co nám tam vyrostly. Už vyplav nahoru. Zadělej to za sebou pěkně tak.
A vlastně v tomto díle půjde asi o... Nebo tak, v tomto díle bych chtěl říct, že asi teďka jak chvíli nebyly ty videa, tak to bylo kvůli tomu, že jsem neměl čas, protože teďka prostě mám jakože záracha na počítač, takže to nemůžu být zase až tak dlouho, takže jeden díl točím třeba na 2x, na 3x a vlastně tento díl bude na 2x. A vlastně udělal jsem si tu farmu na kaktusy, no, teď jsem se o ně napíchal. A mám tu farmu kvůli tomu, že potom budu chtít si jakože udělat kolem baráku něco, ale to barák zbořím, protože mně se nelíbí ani ta kombinace dřeva. Takže to prostě se nějak ještě podá. Toto tam nehází, toto tam hoď, toto si vem sem. Vlastně jednou jsem umřel a to bylo někde tady. A to mi tu bouchnul creeper. A přesně tady. Tady takhle jsem prostě stál. A prostě najednou mi něco zasyčel, tak jsem se takhle otočil. A stěnul jsem do něho prostě jenom tak jednou bouchnout a mám bouchnul, no. Je, co teď dělá to dřevo? Hej, ale to je epic. Jak to tady prostě tak vyrostly, ne? To je epický. No, my se teda půjdeme asi vyspat. A vlastně já už jsem vám ukázal to, co jsem vytěžil. Nepostavil jsem vlastně nic. A to je asi tak všechno. Ale ještě se s váma nerozloučím. Protože se mi nechce. A my bychom se mohli zkusit prokopat někam tam. Enderman mi tam krade písek. No jo, jenomže kde já to tam mám? Si zvětším viditelnost. Chvilku počkám, než se to načte. Kde to je? Tamhle. Šovadavady. Vlastně tady v tom, jak jsem kopal, jak jsem to tam vlastně zastavil, tak v tomto jsem vůbec nepokračoval. To jsem udělal prostě ještě myslím pár bloků a už jsem byl prostě na úrovni 46 a furt nic, takže jsem se na to vyprt, ale tak jdem to dokopat. A chci to schválně dokopat ve videu, protože vy byste mi potom nemuseli věřit, že prostě jsem našel, nebo ne našel, ale jsem to kopal prostě v survivalu a nedal jsem si creative a takovýhle prostě cheaty. Takže to kvůli tomu. Si sem teda hodíme ale torčku. Doufám, že narazíme na lávu. Protože by to chtělo 4 obsidiány. Někde mi tady řinčí zombík. A nevím kde. Šlo to ze předu, ale i ze zadu. Ok, já si tady teda vytěžím to uhlí a... Tyjo, ale toho uhlí tady je. Už mi to udělalo jeden level. 1,5 levelu. Ještě tady nahoře, jo. Tak říkám, železa a uhlí není nikdy dost. Protože to potřebujete vždycky.
Jaká úroveň? 35. 35 a furt nic, no. Zajímavý. Tento díl bude asi takový nudnější, protože já si tady budu dostávat někam sem. I když já jsem mohl zase si zapsat ty souřadnice, kde jsem našel to železo i ty diamanty, že? To jsem si teda mohl zapsat. Protože to vlastně byla trhlina a byla skoro u prostě bedrocku. Takže prostě i dobrý na diamanty. Našel jsem tam jedny čtvery a ty druhý byly vlastně bylo jich tam 6, no v těch druhých bylo 7, takže dohromady jsem měl 11 diamantů a vlastně 3 jsem dal do krompáče, takže 8 jich ještě zbylo, no. Bych taky mohl těžit lopatou. Ježišmarja. Ty vole. Cože na mě něco padá. A jak už jsem říkal, tak se omlouvám za to, že zase chvíli nebudou videa. Protože fakt mám zaracha a jak si jsem teďka zrovna jakože takhle moc nemůžu, takže a slyším lávu. To je docela dobré znamení, ale aby se nevylila zase mě. To už by nebylo. Ty vole. Komu jsem se kopal? Zajímavé. No, vyskoč. Sakra. To jsem si to tady rozkopal. Já nevím, jestli už to kopu vůbec dobře. Že na výšku a mě mi to jedno. A už zase tu lavu neslyším. Jsem na 13. Teď na 11. Takže jo, zůstanu na ty 11. A toto, když tak až v příštím dílu vykopu, anebo v offscreenu. No, jsem to ani neosvětloval, že? To je jedno. To si osvětlím až potom. Vyskáču nahoru. A asi se podívám, co jsem to natěžil. A asi bych ale změnil design baráku. Ne velikost, ale asi jenom ten design. Protože ten se mi fakt nelíbí. Takže asi vemu tak tohoto. A vrhnu se na to. To jenom potěžím ty sloupy, protože ty se mi nelíbí, kombinace tohoto dřeva. Jak už jsem říkal, no, já a stavění se nemají moc rádi. To je jako já a elektrika v reálu, anebo elektrika prostě jakože redstone, anebo prostě elektrika, jak je prostě v tom, třeba v Techitu, Technic Packu a tak. To k sobě teda moc zrovna nejde.
ale nevadí. A tak pokusím se nějak. Tu střechu bych taky už konečně měl někdy dodělat. Ale nevím, jak se na ní ještě teda nedostalo. Dostalo se zatím jenom na strop a na okna. No, hned to vypadá líp s tím světlým dřevem. No. Sakra. To pokládám blbě. Vlastně flint tam polož, jasně. Všechno problému. Ježišmarja, ty vole. Jak to mě nebaví. Něco stavět. Jakože nějakou vilu nebo hrad, to docela jo, ale barák normálně, to mě fakt nebaví. No ale tak vypadá to rozhodně líp než předtím. A to pro tento díl asi bude všechno, takže já se s váma rozloučím a my se uvidíme u toho dalšího videa, ale fakt nevím, kdy bude, protože jsem říkal, jeden díl točím tak na 2krát Lizarachu, takže zatím ahoj a mějte se, fanfare.